Ahoj všem. Není tak podstatné, kdo jsem, ale je podstatné, co vám chci sdělit. Před nějakým časem jsem se stal majitelem a uživatelem fotovoltaické elektrárny a za dobu jejího používání jsem získal nějaké zkušenosti. Proto jsem se rozhodl podělit se o všechny moje dosavadní poznatky z reálného provozu. Před samotným pořízením fotovoltaiky jsem pátral v různých materiálech, ve videích a webech a přestože existuje mnoho zdrojů, přeci jen jsem na některé věci přišel až sám, ať už při samotné instalaci, po ní a nebo až při jejím používání. Moc dobře si pamatuji časy, kdy jsem prahl po nějakých dalších informacích, které by mi pomohly s rozhodnutím, zda do fotovoltaiky jít nebo nejít a co přesně případně pořídit. Uvítal jsem proto každé smysluplné video, které mi k této problematice něco řeklo a nebylo jen nějakým reklamním spotem a podobně. Chci vám ostatním, co jste v takové fázi, jako jsem byl já, pomoci a pokud vám moje informace jen trochu pomohou, budu rád. Teď vám nastíním obsah plánovaných videí a toho, co vás čeká, pokud budete mít zájem podívat se na nějaké další díly. Kapitola 2. Nejen na úhlu pohledu záleží. Jak název napovídá, hned v druhém videu budeme řešit úhly a probereme proč a jak hodně záleží na umístění panelů. Poskytnu i reálná data z porovnání dvou stejných fotovoltaik umístěných vedle sebe. Sami budete moci zhodnotit, zda má nebo nemá význam řešit umístění a sklon panelů. Kapitola 3. Co mi nikdo neřekl a na co si dát pozor. V tomto videu zmíním pár věcí a neduhů, které mi před pořízením fotovoltaiky úplně nedošly a přesto mohou i pro vás být dost podstatné. Je dobré si na ně dát pozor, aby vás pak netrápili a nemuseli jste je nějak víc řešit nebo pozdělitovat. Mluvit budeme o hluku, o teplu, pak o spotřebě, něco o startu a nakonec i o umístění panelů a sněhu. Kapitola 4. Magické slovo optimalizace a také jak nechci být otrok. Probereme znovu tak trochu problematiku panelu v souvislosti s křivkou výkonu, pak rozfázování v rámci vaší elektroinstalace, s tím související spotřebiče a časování. Zkusím vám nastínit moji filozofii ve smyslu, že já nechci být otrokem své fotovoltaiky, ale chci, aby ona sloužila co nejlépe mně. Kapitola 5. Boiler není broiler a jak jsem se s ním popral. Boiler je jeden z největších elektrožroutů domácnosti. A také proto existují řešení přes wattroutery či stejnosměrné patrony do boilerů a podobně. Já na to šel trochu jinak a pokusím se osvětlit 3 body, které jsem provedl v rámci optimalizace využití své fotovoltaické elektrárny. Kapitola 6. Kterou tu zázračnou bednu si tedy nakonec vybrat? Tentokrát vám řeknu něco o mnou vybrané technologii řešení a výrobci. Co vše umí dělat třeba pro baterku, jak vypadá a proč bych jinou bedínku nechtěl. Konečné rozhodnutí, jakou značku a prodejce vyberete, je ale samozřejmě na vás. Kapitola 7. Přehledy, grafy a excely. Tentokrát vám ukážu, jak to někteří prodejci přehánějí s účinností, jak dopadlo celkové roční vyúčtování a jaká je, alespoň v mém případě, předpokládaná reálná návratnost. K dispozici mám kompletní data za rok provozu z 3 fotovoltaik, takže můžeme společně koumat a zkoumat. Kapitola 8. Zima a sníh. Jak na sníh na panelech a proč jsem nekupoval pomůcky za tisíce. A jak hodně pomůže zbavit se sněhu, včetně taktiky, jak ho odstraňovat s co nejmenší námahou. Tak a to je vše. Pokud vás zaujalo něco z uvedeného, koukněte na mé další díly a uvidíte, jestli vám pomohou. Já doufám, že se vám alespoň něco z nich bude líbit a nedělám tyto videa úplně zbytečně. Loučí se s vámi a snad někdy u dalších dílů nashledanou. Váš Chroustal José.